žádám chlapce přihlášené disciplíně 100 metrů znak, aby se dostavili k pomocnému startérovi. Žáci přihlášení disciplíně 100 metrů znak, dostavte se k pomocnému startérovi. Zároveň ještě připomínám, poslední dopolední disciplína 1500 metrů volný způsob se bude plavat ve dvou rozplavbách. První dvě rozplavby budou sloučeny, tak jako ve včerejším odpolední půdni 800 Kraulová. Vždy dva plavci na jedné dráze. Představíme si pátou předposlední rozkladu. Dráha 1 Vojtěchová Jutřepína Slávia. Dráha 2 Čermáková Zuzana Vodní stavby. Dráha 3 Parásková Tereza Dukla. Dráha 4 Martinu Monika Bohemian. Dráha 5 Pozorná Eliška Motorlet. Dráha 6 Jirmanová Vanessa Motorlet. Ještě jednou žáci na 100 metrů znak. Přijďte k pomocnému startérovi.